Já vás vítám u dnešního pořadu 10.8.2022 a povíme si některé aktuality z Itálie, ze zahraničí, ale i samozřejmě z domova, takže přeji všem pěkný poslech. Nejdříve si povíme, jaká je situace týkající se nelegální migrace v Itálii, protože to jsou nejčastější otázky, které mi od vás chodí. Takže ke dnešnímu ránu, k 8 hodině ranní 10. srpna 2022, nám web italského ministerstva vnitra ukazuje na grafu číslo 44 978 a je to samozřejmě číslo, které nám ukazuje na příliv nelegálních migrantů přes moře. A to od 1. ledna 2022 do dnešního rána. Za stejné období minulý rok přicestovalo 32 004 a v roce 2020 14 935. Nejpočetnějším etnikem jsou Egypťané, potom Tunisané a na třetí příčce je Bangladéš a další. Takže samozřejmě Itálie stále musí řešit ty samé problémy. Potom, co ministryně vnitra Lamorgese před Salviniho návštěvou 4. a 5.8. odvezla narychlo po tajmu více než 800 migrantů z Lampedusy, tak Lampedusa je opět plná. Za těch pár dní se to stačilo znova naplnit a jede se ve starých kolejích. Neziskovky se zase snaží a italská ministryně vnitra Lamorgese nekoná. A máme zde samozřejmě různé excesy, přestupky a kriminální skutky, které nelegální, nekontrolovanou a nekontrolovatelnou imigrací, masivní imigrací tímto způsobem z toho samozřejmě plynou. No a přicházejí také volby. 25. začínají parlamentní volby v Itálii, jsou to volby předčasné a tak se samozřejmě zde celá italská scéna nějakým způsobem formuje a připravuje na volby. Speciálně levicový proud, italský levicový proud, demokratická strana a její kolegové, komplicové a tak dále se hádají, snaží se nějakým způsobem se slepit co nejvíc, jak to půjde, protože samozřejmě mají strach z těch voleb, protože ten nádech vlastně té situace, která tady v Itálii je, jim není příznivá, až tak, jak oni by si mysleli. Nicméně jsou tady divadýlka, která prostě pokračují z hodiny na hodinu, ze dne na den, tyhle jsou spolu, pak už spolu nejsou a tak dále. No a pak samozřejmě se zde nějakým způsobem dovídáte, že speciálně teda demokratická strana PD opět se snaží ovlivnit občany svým dobroláskařstvím a samozřejmě využít situace, co se týče imigrantů. No a máme tady v Civitanova Marche. Nigerijská komunita tady předvedla show řízenou demokratickou stranou a samozřejmě sociálními centry a vrhla na to vlastně ten vědecký viktimismus, ne? S tím, že apelovala se známými hesly, jsme lidé, ne zvířata, nezdraví nás, když projdeme, chceme ohleduplnost, což znamená peníze a starat se o ně, bonusy a tak dále. No a samozřejmě v Itálii byl zavražděn jeden prodavač, pouliční prodavač a bohužel byl zavražděn rukou
předpojatého psychopata, navíc teda ne místního, a vytahovat rasismus spíše než instrumentální bylo šílené. Ale znělo to dobře, jsme ve volební kampani a tak všechny svrhneme, že jo? Nigerijská komunita, PD, Leta a Domenico Albanese, milovník nelegálních migrantů, různé noviny, které se živí tímto způsobem, a všichni proti Meloni a proti Salvinimu, a už jede imaginární rasismus. Ale tito všichni, když se právě stalo, že někteří z té nigerijské komunity zavraždili tenkrát tu mladou narkomanku například, pak ji rozřezali, když ji nestihli sežrat, jak například píše italský novinář Max del Papa, tak to se nikdo do ulic z nich nevrhl a žádné show se nekonalo. No a o 10 dní později, po tom, co byl zavražděn ten pouliční prodavač afrického původu Alika, tak se o kousek dál na dětském hřišti našel dlouhý nůž, připomínající skoro šavli, dá se říct, a na ní zaschlá krev Tunisana, který mezitím zemřel v nemocnici, kam ho někdo odnesl. Progresivní tisk byl okamžitě nadšen. Pak se ovšem nečekaně objasnila realita. Vyjasnilo se, že to bylo vyřizování účtu mezi drogovými dílery a ještě ke všemu mezi příbuznými, dvěma bratranci, kteří se navzájem řezali, a oba dva samozřejmě byli nelegální. Demokratický tisk tak ucukl, jak se říká, s ocasem mezi nohama. Dva řádky ve zprávách, jen tak, aby se neřeklo a aby náhodou nebylo uškozeno v kampani, v politické kampani, pravdoláskařským stranám a vůbec všem, kteří se živí na tomto tématu a podněcují nelegální migraci. I zde v Itálii samozřejmě v této době před volbama, které by měly nastat 25. září, se dějí různé věci, jako třeba toho typu, který jsem vám popsala, kdy teda proimigrační levicová strana PD a její kolegové využívají imigranty k tomu, aby je použili na svoji kampaň, o očerňování středopravice, a to samozřejmě se děje i v České republice. A zde si můžeme, no a o tom si povíme dále, samozřejmě o situaci, která je na domácí a mezinárodní půdě. Můžeme si připomenout článek, který vyšel 1.8.2022 v Parlamentních listech a napsal ho Jiří Kobza, poslanec za SPD. Titulek je Ve jménu nenávisti. Média přinesla podivnou zprávu o tom, že nezisková organizace Spolek přátel Jetřichovic vrátila SPD Tomia Okamury 50-tisícový příspěvek, který hnutí zaslalo na transparentní účet spolku. Okamura to na sociální síti komentoval takto. Právě jsme za SPD zaslali prostředky pro zasahující hasiče ve Hřensku v částce 50 000 Kč prostřednictvím spolku Přátel Jetřichovic. Svou podporou vyjadřujeme solidaritu se všemi, jimž požár způsobil potíže a velké problémy. Zejména pak chceme vyjádřit poděkování všem zasahujícím hasičům, složkám IZS a všem těm, kteří bojují za ochranu životů, zdraví, majetku a přírody.
Soucítíme se všemi, kteří kvůli řádění živlu přišli o bydlení, a děkujeme těm, kteří jim pomáhají. Děkuji také poslanci SPD za Ústecký kraj Jardovi Foldinovi, který naší pomoc koordinuje. Naše země a její občané jsou pro nás na prvním místě. Fialova vláda podporuje Ukrajinu, SPD naše hasiče ve Hřensku. Předsedkyně spolku Ivana Vyškrapková dar vrátila na účet SPD s vysvětlením, že se odmítá s tímto hnutím jakkoliv spojovat. To je v skutku stěží pochopitelné. Obec, která je postižena přírodní katastrofou, potřebuje každou korunu. Přesto spolek přátel té obce dar odmítá s poukazem na to, že nechce jednat politicky, jenže činí pravý opak. Peníze, jak víme, nemají národnost, pohlaví ani politickou orientaci. Peníze mohou jenom pomáhat a nebo škodit. Tyto mohly pomáhat. Nebudou. Proč? Protože paní předsedkyně zřejmě nemá ráda jeden politický subjekt, a tedy se chová v rozporu se zájmy občanů té země. Škoda, že paní předsedkyně rovnou nevyjmenovala jiné politické subjekty, které by jí nebyly solí v očích. Mimochodem, zdali pak se ta paní zeptala tamních občanů a zasahujících hasičů, zda s jejím populistickým gestem souhlasí. A tak jsme svědky toho, jak na pozadí opravdu tragických přírodních kataklizmát nějaká paní vystavuje na odiv svou politickou dezorientaci. A ještě si přitom patrně připadá hrdinsky. My přece nevezmeme od těch ošklivců z SPD ani korunu, i kdyby nám měla shořet poslední stodola. Tak lze interpretovat celou věc. Už na mnoha místech jsem psal, říká Jiří Kobza, kandidát SPD za Prahu 10 do Senátu, že v naší zemi se pěstuje uměle a záměrně nenávist a zášť mezi lidmi a společenstvími. Toto je křiklavý příklad toho, kam až tato účelově vybuzovaná nenávist může vést. K absurdnímu jednání, které nikomu nepomůže, snad kromě PR-ka paní Vyškrapkové. Ale může značně uškodit zájmu občanů. A děje se to nejen v případě jednoho požáru. Děje se to v rozměru celé společnosti i celého kontinentu. Probouzení nenávisti totiž staví lidi proti sobě a ti se pak stanou lépe ovladatelnými podle starého latinského divide et impera, rozděl a panuj. Jak cynická politika to je, vidíme na jednom příkladu ze severních Čech. Když se podíváme pozorně kolem sebe, našli bychom takových příkladů stovky. Stačí si občas pustit přenos z jednání poslanecké sněmovny. Taková míra nenávisti, ostouzení, urážek a lží, jaká se tam dnes a denně vyskytuje, nedává mnoho nadějí, že v naší zemi v dohledné době zavládne klid a vzájemné soužití. A pak už se jen stačí podívat, kdo je šiřitelem nenávisti a kdo je jejím terčem. A máte možná i odpověď na dilema, které před vámi postaví podzimní volby. Chtěla jsem vám tento článek Jiřího Kobzy z 1.8.2022 dát jako jeden z příkladů, čeho se můžeme vlastně dočkat od různých škodičů. A samozřejmě těch možností je mnoho. Bohužel různé útoky různého typu, jak z médií, na internetu, na sociálních sítích, tak i samozřejmě na občanských setkáních při volební kampani. Někdo se dokonce neštítí využít i různě postižených lidí. Někdo pro slávu a propagaci vlastní osoby, někdo pro mrzký peníz.
je velmi důležité nenechat se rozdělit a roztříštit vlasteneckou scénu, tak jak se to povedlo před parlamentními volbami. A myslím si, že mnoho lidí to již pochopilo a snad si z toho vezmou příklad. Ještě bych vám ráda přečetla další článek Jiřího Kobzy. Je to opět článek z Parlamentních listů, který vyšel 8.8.2022. A název neboli titulek tohoto článku je velmi příhodný. Kobza SPD, ČR opravdu slouží jako ratlík zájmu USA. Takže to je další důležité téma. Cituji. Cesta Pelosiové na Tchaj-wan je otevřeným potvrzením mé teze, že náš předseda Senátu Tchaj-wanovec Vystrčil byl jen nastrčen jako užitečný idiot, zkušební králík ke zjištění, co vše si Čína nechá líbit od bezvýznamné středoevropské země, byť tak hluboko zaražené v americkém pozadí. Takže tento Perex, ten také mluví za vše. A nyní cituji dále, co napsal Jiří Kobza. Připomeňme si můj 2 roky starý článek, který vyčísloval provokace proti Rusku a Číně. Tento článek, který si připomeneme, vyšel 17.2.2020, stále v Parlamentních listech. A vyšel pod titulkem Kobza SPD, provokace místo práce, to je naše agitace. Stávající vedení hlavního města, nejviditelnější reprezentované primátorem Zdeňkem Hřibem, Piráti, se zjevně rozhodlo, že za svůj hlavní program a náplň činnosti, neboť prací pro obyvatele Prahy se to v drtivé většině případů opravdu nazvat nedá, zvolí zahraničně politickou provokaci. Jak jinak chápat arrogantní jednání s čínskými partnery, které vyústilo nejen v naprosto neodpustitelné ukončení příprav umístění čínských pand do pražské zoo, ale také v sérii znemožněných výjezdů pražských uměleckých souborů do Číny? Položme si jednoduchou otázku. Tuší vůbec někdo z party kolem primátora, co tím vlastně Pražané, respektive všichni Češi získali? Zisky jsou v tomto případě vysoce mínusové. Ztratili především možnost vidět v pražské zoo na vlastní oči jinak nedostupné živé zvíře a vzhledem k tomu, co se dnes děje v Číně, je absolutně vyloučeno, že ti, kteří ji mohli obdivovat v pražské zoo, je do konce svého života spatří jinde než v televizi. Samotná zoo a pražský rozpočet tak přišel o těžko vyčíslitelný příjem, protože umístění pandy by zmnohonásobilo počet návštěvníků zahrady. A dále, naši umělci nemohou jezdit do Číny, ačkoliv je tam naše škola klasické hudby na vysokém stupni autority. To znamená, že nejen nebudou reprezentovat naši kulturu, což by bylo impulzem k dalšímu rozvoji kulturního exportu tím směrem, ale zároveň nepřinesou do pražského rozpočtu ani korunu. My v SPD prosazujeme, aby politik byl sám trestně i hmotně zodpovědný za škody, které způsobí. Zeptal se někdo Zdeňka Hřiba, který nese veškerou zodpovědnost za všechny excesy, zda tyto škody nahradí, případně kdo bude pohnán k zodpovědnosti za toto špatné zacházení s veřejnými prostředky? Podle mého by před takovou soudní stolicí měl stát právě primátor Hřib. A pro ty zapomnětlivé připomeňme, že se rozmanití opozičníci Piráty počínaje s panem Kalouskem zdaleka nekonče, mohli ukřičet, když Prahu a hlavu našeho státu navštívil čínský prezident. Jeden by mohl nabít pocitu, že to my pod vedením Miloše Zemana okupujeme Tibet.
A přitom každý, kdo si umí pustit YouTube, zhlédne opravdu královské přivítání, jehož se hlavě čínského státu dostalo v Británii a dalších zemích. A další provokace, kopání do mrtvol hrdinů, neskutečný tanec a aféry kolem sochy maršála Koněva v Dejvicích. Tam sice vládne starosta Ondřej Kolář, prominentní syn Petra Koláře, který ještě v roce 2015 oznamoval svou kandidaturu na prezidenta a krom jiného stojí za politickou krizí zvanou Sarajevský atentát 1997. Je dobré si všechny historické souvislosti uvědomovat a připomínat. Ondřej Kolář je ve své funkce za TOP 09, což je nejenom na velkém magistrátu celé Prahy koaliční partner Pirátů a jedná s nimi ve shodě. To se ukazuje právě kolem dalších politických provokací, tentokrát namířených proti Rusku, ve snaze poškodit úsilí prezidenta Zemana o narovnání vztahů s hegemony mimo EU. Nejprve šlo o snahu Koláře a jeho věrných zlikvidovat sochu ruského válečníka, která na stejném místě stojí od roku 1980. Jejími autory byli Zdeněk Kribus a Vratislav Růžička. Socha měla symbolizovat oslavu 35. výročí konce nacistické okupace, v čemž beze vší pochyby sehrála právě Rudá armáda hlavní roli. Úpadek našeho školství dobře ukazuje stále hlasitější skupina historických analfabetů, jako je jistý Tomáš Klvaňa, který před časem prohlásil, že v 45. nás Rudá armáda neosvobodila, nýbrž přepadla. Ti, kdo chodili alespoň někdy ve škole na dějepis a nemají před očima ideologický závoj, znají fakta. Já je znám z vyprávění svých rodičů a dalších pamětníků. Nyní aktuálně, opět v dojemné schodě ruku v ruce magistrátní Piráti, TOP 09 a další takový chtějí do konce února provést bezprecedentní krok, přejmenovat náměstí pod Kaštany, k němuž přiléhá Dejvický objekt ruské ambasády na náměstí Borise Němcova. Připomeňme si podivuhodnou politickou kariéru tohoto člověka. Horem dolem do nás veřejnoprávní média tlačí, že byl Němcov politickým oponentem Vladimíra Putina. Ale toto vědomost nestačí. Ono je tam totiž toho víc, o čem stejná média takticky mlčí. Už se nehodí připomínat, že ve dvou vládách Borise Jelcina zastával post místopředsedy. Málo kdo ví, že už v roce 1994 při návštěvě USA představil Jelcin Němcova Billu Clintonovi jako příštího ruského prezidenta. A už vůbec se nepřipomíná, že v roce 2001, tedy už za Putina, byl Němcov dekorován jedním z nejvyšších ruských vyznamenání, medailí za upevňování přátelství ve zbrani. Jenomže poté byl Němcov jedním z předáků pravicové strany Svaz pravicových sil, která se dvakrát za sebou nedostala do parlamentu, volební porážku neunesl a postavil si svou politiku na negaci Putina za potlesku západních liberálů. Krátce na to se stal bohužel obětí atentátu. In memoriam byl v zápětí Petrem Porošenkem odměněn vysokým ukrajinským řádem svobody, a to i za protiruské postoje v období počínající občanské války na Ukrajině. Nuže, tomuto ruskému opozičnímu politikovi chce pražský primátor věnovat náměstí protiruskému velvyslanectví. A není to podobné tomu, jak jiný rádoby politik chce stavět pomníky nacistům generála Vlasova, což to není opět jen politická provokace? To vnucuje otázku. Dělá to všechno Zdeněk Hřib a jemu podobní pro vlastní slávu, nebo je vykonavatelem nějaké cizí vůle? A pokud platí druhé vysvětlení, pak jaké vůle a odkud vysílané?
tak jako tak jsme v unikátní situaci. Během roku a pár týdnů se podařilo pražskému primátorovi poštvat proti vlastní zemi dvě ze tří globálních mocností. To nemůže být náhoda. A mimochodem, ještě žádný polistopadový primátor hlavního města se nepletl do zahraniční politiky státu, natož aby svými kroky zcela jednoznačně vystupoval v přímém protikladu vůči oficiální doktríně státní zahraniční politiky, jak ji prezentuje prezident a vláda. Otázkou pro pirátské koaliční partnery pak je, opravdu tento megaloman mluví za vás všechny a opravdu sdílíte tezi, že tyto jeho kroky jsou ve prospěch Pražanů potažmo celých národních zájmů. A otázkou pro voliče je, opravdu jste to takhle chtěli? Opravdu? V minulosti se nespokojenost s výkony pražských konšelů obvykle řešila tradiční českou cestou, defenestracemi. Nyní máme demokracii a tak máme dost možností, jak se ozvat. Pokud nás zvolený politik podvedl ve svých předvolebních slibech, demokratické uspořádání dává občanům do rukou dost nenásilných, ale účinných prostředků, jak napravit věci evidentně škodlivé. Nejhorší, co můžeme udělat, je mlčet a nechat je řádit. Takže toto byl vzpomínaný článek ze 17.2.2020. Ale vraťme se k novému článku z 8.8.2022. Do něhož vlastně tento vzpomínkový článek byl vložen, abychom pochopili souvislosti. Takže nyní cituji. Dnes je tedy jasné a vývojem věcí potvrzené, že Česká republika opravdu slouží jako ratlík, usilovně trhající nohavice komusi, na koho má USA zálusk, poněvadž má něco, co Američané chtějí. Připomeňme si nyní před volbami, o které partaje jde, které tak oddaně slouží komukoliv, jen ne České republice. Piráti, ODS, TOP 09, STAN, KDU-ČSL, ČSSD. A nezapomínejme ani na ANO, které tehdy v době Vystrčilova provokativního výletu za peníze českých daňových poplatníků, byť ve vedení vlády, poslušně mlčelo a šoupalo nohama. Kde zůstal poslední ochránce českých národních zájmů? Hnutí SPD? No, ve slabé opozici, opět vykrváceno promarněnými hlasy vlastenců na účilově zřizované a nevolitelné pidi partaje s rádoby vlasteneckým programem. Je obdivuhodné, že zhruba 7% voličů na tyto triky naskakuje každé 4 roky a udrží tak stále znovu u moci ty, které by nikdy přímo nevolili. Takže nyní USA napínají tětivu v Pacifiku stále silněji a zřejmě se opět pokusí hnát věci do krajnosti, tak jako na Ukrajině, až Číně nezbude, než se důrazně ozvat a reagovat. Nezapomínejme, že Čína má rozvinutý raketový program, přivezla hlínu z odvrácené strany měsíce, staví svoji vesmírnou stanici a vyslala sondu k Marsu. Už to samo o sobě je dost složitým tématem pro americké stratégy. Navíc Čína není sama. Aliance zemí BRICS utužuje vnitřní vazby a je otázkou času, kdy dojde ke smlouvě o vzájemné vojenské pomoci, což vytvoří velmi tvrdý nárazník vůči NATO. A na dlouhou dobu spustí na východě Pacifiku železnou oponu. Co se asi tak potom stane s americkými dluhopisy, kterých je Čína největším vlastníkem? Hodí je na trh? Položí americkou měnu? Skoro to celé vypadá jako závod s časem, kde jde o to dostat Čínu do konfliktu o Tchaj-wan dříve,
než se BRICS i vojensky spojí a USA by stály proti třetině světa bez ohledu na to, kolik základen po světě mají. Státy BRICS totiž, na rozdíl od států EU a jejich multisexuálními útvary, mají bojeschopné armády s vysokou morálkou, které v poslední době nabrali válečné zkušenosti. Myslím, že jediné Turecko by bylo schopné se jim alespoň na chvíli postavit. Jenže je otázkou, proč by to dělalo. Vedení Turecka přece jede svoji vlastní politiku a myšlenka budování kalifátu a získání pozice místního hegemona je ambiciózní cíl. Jenže ono nejde o osamocený konflikt, jak se nám snaží namluvit naše propaganda. Jedná se o celý řetěz válek, ať již ve fázi otevřeného konfliktu nebo latentních, dlouhotrvajících, doutnajících a čas od času opětovně vzplanuvších válek. Úmyslně jmenuji jen nadnárodní a přeshraniční spory, nepíšu o různých lokálních povstáních, partizánských hnutích, vzpourách a vůbec ne o občanských nepokojích. Viz například Srí Lanka, Libie, Kazachstán, Čína, Ujguři a podobně. Ani o tom, co nás čeká v Evropě. Donbas a Ukrajina, severní, turecký a jižní, řecký Kypr, turecko-řecké spory o ostrovy a ložiska plynu, turecká okupace severní Sýrie, americké udržování enklávy Daesh v Idlíbu v Sýrii, válka a genocida v Jemenu, Náhorní Karabach, Čína, Tchaj-wan, Indie, Pákistán v Kašmíru, Kosovo, Srbsko, Albánie, snaha o Velkou Albánii s Kosovem, severní Makedonii, jižním Srbskem, Preševské údolí, jihovýchod Černé hory, severní Irák a severní Sýrie, Kurdistán. Velmi zajímavý a významný je přístup tzv. Západu k těmto konfliktům přes vzletné fáze o respektu k mezinárodnímu právu a neměnnosti uznaných stávajících hranic, z něj více než cokoliv jiného, čiší účelovost, hamižnost, mediální pokrytectví a dvojí metr. A tak zatímco z pohledu západu například Katalánci, Karabaští Arméni, Abcházové a Osetnici svůj vlastní stát mít nebudou, anebo se v případě východoukrajinských Rusů nemohou připojit k jinému státu, protože přece mezinárodní právo, suverenita, neměnnost hranic, jinde tento západ separatistické tendence dlouhodobě podporuje a rozdmíchává, typický Tchaj-wan a Kosovo, kde dokonce většina států Evropské unie a USA uznal jeho nezávislost, přestože šlo o přímé a flagrantní porušení mezinárodního práva, konkrétně rezoluce Rady bezpečnosti OSN 1244. Nemohu si nepovzdechnout, to nám to 21. století pěkně začíná a opravdu začíná mít obavu o osud našich dětí. Již se nedá nevidět či popírat, že smyčka válek se kolem Evropy začíná nepříjemně stahovat a zájmy USA, ať přímé či zprostředkované, z nich trčí jako bolavý palec. Tuší vůbec ti bankéři na Manhattanu, co vlastně dělají, že hrají vabank nejenom o naše životy, ale i o svoje. Tragické na tom je, že naše vlastní životy jsou v této cizí hře jen pár bezvýznamných žetonů na stole. Takže takto o nynější situaci právě rozšířené na mezinárodní téma s odrazem i na domácí scénu Jiří Kobza, kandidát do Senátu na Praze 10, kde mu bylo přiděleno číslo 6, samozřejmě za SPD. No a když už jsme u těch aktualit z domácí půdy, tak vám pustím převzatý pořád z Facebooku Tomia Okamury a budou to dnešní aktuality
tedy aktuality z 10.8.2022. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu u dnešních aktualit. Tak pojďme na to. Vláda Petra Fialy se chlubí údajnými úspěchy v rámci svého předsednictví Evropské unie. Jde o pochybné záležitosti, které nepomáhají českým občanům. Dle aktuálního průzkumu veřejného mínění se naopak shodují priority české veřejnosti a hnutí SPD, nikoliv priority vlády v Evropské unii. Česká republika má za sebou měsíc předsednictví Rady Evropské unie a dokonce vyjmenovala své v úvozovkách úspěchy. Dohoda dobrovolně šetřit plynem, odměna solidárním regionům, větší bezpečnost nakupovaného zboží, snížení zátěže pro tuzemské úřady, dovoz ovoce a zeleniny z Moldavska a schválení dalších sankcí proti Ruské federaci a další pomoc pro Ukrajinu, která není ani členem Evropské unie. Některé body mohou znít na první poslech pozitivně, ale skutečnost je úplně jiná. Z těchto dojednaných údajných v úzovkách úspěchů naši občané nepocítí nic konkrétního. Aktuální průzkum agentury STEM dokonce ukázal a potvrdil tak naše slova, že většina českých občanů požaduje, aby naše vláda využila pozici předsednictví Evropské unie hlavně k řešení energetické krize, to znamená k vyřešení drahoty. Názor české vlády, že prioritou jejího předsednictví má být pomoc Ukrajině, naopak většina občanů nezdílí. Za naprosto nejdůležitější úkol českého předsednictví považuje 79% dotázaných řešení sociálních dopadů energetické krize. To je i dlouhodobá priorita hnutí SPD. Ale jak víme, tak vláda Petra Fialy si jako prioritu číslo jedna dala pomoc Ukrajině a integraci Ukrajiny do Evropské unie. Já myslím, že jsou úplně mimo. A dle průzkumu agentury STEM, když tedy pokračuji v tom, co vyšlo v tom průzkumu, tak pro většinu české veřejnosti, pro více než 2/3 občanů, není vůbec podstatnou otázkou poválečná obnova Ukrajiny a podpora jejího vstupu do Evropské unie. Je tak zcela evidentní, že představy české vlády Petra Fialy a české veřejnosti na současné hlavní politické priority se diametrálně rozcházejí. Rozcházejí se to, co chce vláda a to, co chce veřejnost. A že zatímco pro Fialovu vládu jsou podstatné spíše zájmy cizích států, čeští občané logicky preferují ve shodě s politickým programem a politickou strategií hnutí SPD urychlené řešení vnitropolitických, ekonomických a sociálních problémů. Jde o vládu, která preferuje cizí zájmy před zájmy národními a měla by proto co nejdříve odejít. Pojďme k druhému tématu. Se znepokojením sledujeme růst napětí v čínsko-amerických vztazích. Hnutí SPD preferuje mírová řešení mezinárodních otázek a sporů. Napětí ve vztazích mezi Čínou a USA značně a nebezpečně zesílilo po návštěvě předsedkyně sněmovny reprezentantů USA Nancy Pelosiové na ostrově Tajvan, který je dle mezinárodního práva součástí Číny, což oficiálně uznává drtivá většina demokratických států světa, včetně České republiky. Zhoršila se i bezpečnostní situace v oblasti. Uznávaný americký analytik David Goldman, někdejší pracovník administrativy prezidenta Reagana a nyní zástupce šéfredaktora revue Asia Times, ve své studii k této návštěvě uvádí, že znamená počátek nové závažné strategické krize ve vztazích USA s Čínou. Bidenova administrativa dle něho přímo pochoduje do války s Čínou. A dodává, že Čína směřovala v posledních letech finanční a vojenské zdroje na rakety země moře, moderní letectvo, ponorky a elektronická válečná zařízení na svém pobřeží. Když budou USA bojovat s Čínou, v jejich teritoriu pravděpodobně prohrají. Strategický zájem Číny ohledně Tajvanu je pro Čínu zásadní. V souvislosti s návštěvou Pelosiové na Tajvanu Čína rovněž oznámila pozastavení spolupráce největšího světového výrobce baterií čínské společnosti CATL a americké automobilky Ford při dodávkách baterií do elektromobilů v Číně, USA a Evropě
a přerušení všech aktivit společnosti v USA. Čínské ministerstvo zahraničí také uvedlo, že pozastaví vzájemná jednání s USA o klimatu, dialog mezi vojenskými představiteli obou zemí, jednání o námořní bezpečnosti a vztahy v oblasti imigrační a protidrogové politiky. Čína rovněž krátce po návštěvě Pelosiové zahájila v okolí Tajvanu dosud nejrozsáhlejší vojenské cvičení v regionu s ostrou střelbou a provádí manévry simulující útok na ostrov. Hnutí SPD prosazuje dlouhodobě budování mírových vztahů mezi státy a velmocemi na základě oboustranného dialogu a nikoliv eskalaci napětí. Hnutí SPD není ani pro čínské, ani nejsme pro ruští, ani pro bruselští, ani pro washingtonští. My jsme prostě pro čeští, pro Českou republiku. Česká republika je pro nás na prvním místě a zájem českých občanů je pro nás na prvním místě. A tady bych snad jenom dodal už s úsměvem, já když to poslouchám, ty politiky vládní koalice a ti s nimi spřažené novináře, jak se snaží neustále lhát, že SPD je pro Putina, pro Ruska, pro Čínska, že máme z Ruska peníze, tyhle ty lži, které se nikdy neprokázaly a není to ani pravda, tak to svědčí o jedné věci, protože jak víte, tak to samozřejmě vůbec není pravda, ale oni na SPD vůbec nic nemají. Podívejte se, že ty ostatní, všechny ostatní politické strany ve sněmovně, jak vládní koalici, tak hnutí ANO, sužují problémy s trestním stíháním, s obžalobami, s korupčními kauzami, dokonce vládní strany jsou součástí organizovaného zločinu. Takže oni pořád hledají, co by na SPD našli, čím by nás pomluvili. Ale nic nemůžou najít, protože v SPD jsme ani nic nekradli, ani se nám nic neprokázalo, ani nejsme součástí korupce, ani organizovaného zločinu. Prostě jenom plníme program a nic jsme nikomu nikdy nic špatného neudělali. Proto neustále ty lži a pomluvy na SPD, že jsme proruští, pročínští, všichni víte, že to vůbec není pravda. My jsme pro Českou republiku. Nás zajímá pouze zájem České republiky a zájem našich občanů, aby měli co nejvyšší životní úroveň naši občané, aby tady byl mír, bezpečí, sociální spravedlnost. A to je pro SPD to důležité. Takže v této souvislosti, a říkám to s úsměvem, vidíte, protože na to nelze nic jiného, než se smát, na tu zoufalost těch ostatních, hlavně vládních politických stran, jak na SPD vůbec nic nemají, proto budou čím dál víc lhát, pomlouvat nás, ti jejich nohsledi, ty vládní koalice, budou lhát na sociálních sítích, pořád něco vykřikovat, že jsme nějaký Putinovi agenti, protože ty lži a nesmysly. Já jsem nikdy s ruským politikem nejednal, já vůbec nevím, o čem to mluví. Takže tohle to jsou takový ty jejich nesmysly, takže nic si z toho nedělejte. Oni budou jenom lhát, protože čím ta vláda ztrácí důvěru vládní koalici, jak víte i z průzkumu, tak klesá jí důvěra veřejnosti, už jí mají rekordně nízko, takže se chytají každého stébla. Místo, aby začali pracovat pro občany, tak se soustředí na lži a pomluvy vůči politické konkurenci. Je to strašná zoufalost. Strašná zoufalost. A premiér Petr Fiala je z mého pohledu obrovské zklamání. A to nejenom tím, že je nekompetentní, to jsem věděl, ale i lidsky. Lidsky je to obrovské zklamání, protože jenom pomlouvá lže a pomlouvá. Vzpomeňte, jak řekl o SPD a o našich voličích, že jsme extrémisti. Já už to nebudu komentovat. Takže oni, kteří jsou součástí organizovaného zločinu, tak když prostě nemáte stejné názory jako vládní koalice, tak vás označí za extrémisty. To je neuvěřitelná, už ani nesnad drzost, to je prostě tak zoufalý. My máme tak zoufalýho premiéra, tak zoufalou vládu, že to je úplně neskutečné. Tak pojďme k třetímu tématu, já už na to plynule navážu. Působení vlády ODS, TOP 09, KDU, ČSL, Hnutí STAN a Pirátů vede k výraznému zhoršení ekonomické a sociální situaci v naší zemi a to už úsměvné opravdu není. Občané budou mít možnost v zářijových komunálních a senátních volbách vystavit této vládě účet. Komunální a senátní volby, které proběhnou 23. a 24. září, budou referendem o Fialově vládě. Voliči tak budou mít jedinečnou příležitost vyjádřit svůj názor na jejíž téměř roční působení, které objektivně vedlo k výraznému zhoršení ekonomické a sociální situace v České republice, k drakonickému růstu cen všech základních životních potřeb a k propadu životní úrovně milionů našich občanů. V
těchto volbách bude velmi důležité netříštit hlasy a nevolit nejrůznější opozice se tvářící mimo parlamentní strany, které nemají reálnou společenskou podporu. Jedinou reálnou významnou opoziční vlasteneckou a konzervativní silou, která je schopná a kompetentní podílet se na správě země, je hnutí SPD. V minulém týdnu uplynula lhůta pro registraci kandidátních listin politických subjektů do těchto voleb. Hnutí SPD podalo kandidátní listiny celkem v 337 městech a obcích, z toho kolem 50 společně s Trikolorou, Svobodnými či s různými lokálními subjekty. Spojujeme tak vlastence a konzervativně smýšlející občany. Nabídli jsme tak ruku ke spolupráci i dalším politickým subjektům. Kdo chtěl, tak se k nám přidal. Kdo nechtěl, tak odmítl a záměrně tříští síly a oslabuje výsledek hnutí SPD a posiluje vládu Petra Fialy. Do Senátu kandidujeme v 21 senátních obvodech, z toho ve dvou ve spolupráci s Trikolorou. Žádáme občany nespokojené s Fialovou vládou, aby v těchto volbách svým hlasem vyjádřili podporu kandidátům SPD a dali tak současné vládě jasně najevo, že nastal čas na její demisi. Tak to byly dnešní aktuality, přeju vám krásný den a těším se s vámi zase brzy na viděnou na svém YouTubeovém či Facebookovém profilu, ale i na Instagramu nebo na mém Twitteru. Mějte se hezky a ať se vám ve všem krásně daří. No a aby jsme si ještě obohatili dnešní aktuality, tak vám pustím převzatý pořad z YouTubeového profilu slovenského europoslance Milana Uhríka, aby jsme se dozvěděli, co on říká k tomu, k té situaci s tou ropou. Vážení priatelia, včera zastavila Ukrajina ropu na Slovensko. Nejde však o žiadne ropné embargo, po ktorom volali tak strašne európski politici. Ide jednoducho o to, že prezident Zelenský a jeho oligarchistický režim sa nás rozhodli všetkých vydierať. A že to kvôli ním budeme všetci, čo skoro pravdepodobne tankovať oveľa drahšie, ak teda vôbec budeme mať čo tankovať. Otázne však je, čo v takejto situácii robí, respektíve nerobí slovenská vláda, pretože slovenská vláda v takejto vážnej situácii mala okamžite recipročne zastaviť akúkoľvek pomoc na Ukrajinu. Hospodársku, ekonomickú či akúkoľvek inú. Premiér mal okamžite zvolať hospodársku a sociálnu radu vlády, aby hľadali riešenia, ako túto krízovú situáciu vyriešiť. Minister Kolčok si mal okamžite predvolať ukrajinského veľvyslanca na koberček a spýtať sa ho, čo to všetko má znamenať. A vôbec, všetci vládni, ale aj európski politici by sa mali konečne zamyslieť nad tým, na čo sú tie protiruské sankcie dobré, keď vidíme, že sú úplne kontraproduktívne. Vidíme, že ruský export do zahraničia v skutočnosti rastie. Kurz rubla neustále stúpa a jediný, kto tu padá na držku, sú Európania a celá Európa, ktorá slepo poslúcha záujmy Spojených štátov amerických. Vážení vládni politici, členovia vlády, v tejto situácii by ste sa mali namiesto toho vášho trapného letného hašterenia v prvom rade prioritne zaoberať tým, aby Slovensko vôbec malo nejakú ropu, aby malo benzín, aby malo naftu, pretože v opačnom prípade budeme všetci musieť jazdiť čoskoro na somároch a budete to vy, koho si národ potom osedla.